Je 11.45, to byl čas, na kterém jsme se domluvili, že budeme pokračovat. Kdo se rozhodl, že s námi pokračovat bude, tak určitě pozveme všechny, kteří ještě jsou na vernisáži, aby přišli sem dovnitř. Kdo se rozhodl, že s námi pokračovat nebude, tak mě to nesmírně mrzí, ale já myslím, že se tady časem zase všichni vystřídají a zaplní se sál. Pojďme se teď, přátelé, podívat na další blok, který jsme nazvali Zdění obvodových a nosných zdí a vlastně si ukázat, jak to zdění po té, co nám uzrála deska, jsme prováděli. Na obrázku vidíte detail toho, jak je provedeno založení první řady z diva. Mnozí teď mě tady o přestávce odchytávali a ptali se mě, a vy tam nemáte to pěnový sklo, nebo jak jste ho tam nedávali nakonec? Já už jsem tady zmínil v úvodu, že celá tato stavba vzniká tak, že používáme drtivou většinu materiálu a postupů, které používá běžný své pomocný stavebník dnes. A je to taková experimentální stavba, protože chceme vyzkoušet, jestli je možné postavit právě díky těmto postupům pasivní dům. Proto ten dům má standardní desku, standardní betonové pasy a pěnové sklo je prvek, který byl naprojektován v rámci těch dodatečných úprav a vy ho tam můžete vidět jako malou kosku umístěnou pod první řadou vodového zdiva. Za chvíli uvidíme, jak to konkrétně vypadá. Jakmile byla připravená deska, tak bylo potřeba nakoupit hydroizolaci. Používali jsme Glastek 40 Special Mineral, je to modifikovaný asfaltový pás. Podklad pod něj jsme natřeli penetrací deck Primer a první krok bylo očalovat a očistit desku. Na začátku jsme přemýšleli, jestli by se nám třeba vyplatilo rozříznout ten asfaltový pás na půl, ale spočítali jsme si, že když stavíme z cihly o šířce 30 cm, Potřebujeme v rámci takzvaného zpětného spoje udělat přesah asfaltového pásu přes desku 15 cm ven, to už je 45, a následně potřebujeme mít minimálně 10 cm na to, abychom dokázali spojit dva asfaltové pásy k sobě, to je 55. Tak to už jsme za půlkou, protože pás je široký metr, takže řezání nepřipadalo v úvahu a pokládali jsme role celého asfaltového pásu. Nejprve jsme tedy napenetrovali podklad, potom rozvinuli roli asfaltového pásu, protože je ideální, když si ji předem rozvinete a připravíte, můžete si ji urovnat. A teprve poté, až dodatečně provedete to samotné namotání zpátky a natavení hořákem. Na těch obrázcích je vidět něco, co už dneska nepoužívám když jsem natahoval ten asfaltový pás, tak jsem to dělal, takže jsem stál před ním a takhle jsem si tam tím hořákem pěkně nahříval ten asfalt a pak jsem si to popondal dopředu. Ve chvíli, kdy jsme prováděli izolaci rovné střechy nad garáží a přijel tam na to specialista, protože když jsem prováděl izolaci rovné střechy nad garáží, já tak do střechy teklo snad víc ještě než předtím, když tam ta izolace nebyla. Tak on mě poučil, a to já tady použiju, že vždycky je správné vlastně stát na tom asfaltovém pásu, který už máte natavený, a před sebou si ho jenom postupně kopete a tím hořákem ze zhora provádíte nahřívání nikoli před tím pásem, ale stojíte vlastně za tím pásem. Takže přesně v obráceně, než jsem to tady dělal já. Důležité je při natajování asfaltových pásů na desku se věnovat detailům, jak by měly být ty detaily vyřešené v místech, kde je kanalizace a v dalších prostorách, kde máte různé vývody, třeba vody a tak dále, je popsáno v té knížce. Tady jenom na ukázku, vždycky vlastně v tom vyústění kanalizace je vytvořený spoj dvou asfaltových pásů s přesahem nějakých 10 cm od kanalizace dál, je udělán rovný řez a potom kulatý řez u ku kanalizace. Takhle je to uděláno s horním pásem, se spodním pásem a tím máme tam zajištěno, že bychom ty pásy měli mít dobře, dobře přilnuté a ten spoj zaizolován. Mluvil jsem tady o tom, že jsme předávali, že jsme dávali 15 cm asfaltového pásu za hranu desky, to je tady vidět. A to tmavé, co vidíte umístěné pod cihlami, je pěnové sklo. Je to jedna z těch věcí, která byla provedena jako optimalizace projektu. Jmenuje se to Foam Glass Perinzul. Je to speciální pěnové sklo. V době, kdy my jsme ho používali, mi bylo řečeno, že to je jediný typ pěnového skla, který můžeme použít že jakékoliv jiné desky, které bychom koupili, tak nesmí být použity pod obvodovým zdivem, protože potom by mohly vznikat nějaké praskliny, nemělo by to takovou únosnost. A toto pěnové sklo jsme standardně zakládali na zakládací maltu, poroterm AM, kterou jsme namíchali v míchačce. To tehdy ještě byla míchačka, která nebyla půjčovná z profi v půjčovny, ale byla to míchačka půjčená v Bauhausu, a to jsme si teda dobře naběhli, protože jsme měli v plánu, že do ní hodíme pytel té směsi a namícháme si pořádný kolečko a budeme pracovat. Ovšem tahle ta míchačka po naházení třech lopat začala škytat, že už jako víc ne, že tohle to stačí, budeme to radši pomalu a radši díl, ať vyděláme něco na tom půjčovny. Takže to je další jako poučení. Když nakupovat nářadí, tak pořádný, a když půjčovat nářadí, tak taky v pořádný profi půjčovně, kde ty věci jsou nové. Pinové sklo se prodává v deskách, přímo na rozměr z diva. Důležité při jeho zakládání je, abychom měli perfektně podklad pod tou deskou vlastně v celé ploše, aby to neznamenalo, že tam někde budou mezery, že budete mít třeba rámeček po obvodu daný malty a uvnitř nebude nic pod tou deskou, protože ta deska potřebuje mít celoplošný podklad, tak jako zdivo. Protože jsme věděli, že následující den, kdy připravíme pěnové sklo, přijedou borci z porotermu a provedou profesionální založení stavby, tak jsme to zakládání desek pěnového skla jenom podle provázku a podle vodováhy a nijak jsme nepoužívali žádnou speciální zakládací sadu, aby jsme ten podklad pod něj měli dokonale rovný. Nádherně se opracovává, jednoduše se s ním provede vyřezání na kanalizaci, tak jak jsme to tam viděli, takže nám, když takto byl připravený ten stav naší stavby, nebránilo nic v tom, abychom použili cihly. Jedna z dalších optimalizací, která proběhla v projektové dokumentaci, bylo využití vatových cihel, cihel s označením T profy, to jsou tedy cihly plněné minerální vatou a ty v našem případě jsou použité ve spodní řadě zdiva, v prvním nadzemním podlaží, pak na celé stěně, která odděluje dům a garáž od sebe a následně zase v první řadě zdiva v ne v druhém jsem teď chtěl říct, ale vlastně už ve třetím nadzemním podlaží, protože to je prostor, prostor půdy. Tak to jsou místa, kam byly dány vatovky a v případě, že bychom je tam nedali, tak bych se nám nepodařilo energeticky ten dům vlastně dostat do těch hodnot, kde ho dneska máme. Ale zkusíme se potom zeptat profesionálů, zase si sem určitě někoho pozvu. Zakládací tým od Porotermu byl špičkový, protože pánové jsou profesionálové, přivezli si zakládací sadu, přivezli si digitální nivelační přístroj, obešli si vlastně celý prostor té desky, zjistili, jak rovně nebo nerovně jsem připravil desky z pěnového skla, našli nejvyšší bod, no a v tomto místě začali připravovat minimálně 10 cm vysokou vrstvu zakládací malty, do které se následně budou cihly ukládat. Udělali to tak, že při Kladení té Malty po té, co si připravili zakládací přípravek, je fajn umístit lať stahovací na konec toho přípravku, vlastně do prostoru za, za desku, protože jakmile tam začnou házet lopatách zakládací Maltu, tak by ta Malta mohla padat, ale když tam tu lať už máte nachystanou, tak je to úplně v pohodě. Já vím, že jeden člověk, který chodí na své pomocí CZ, mezi vámi taky asi tři nebo čtyři se tady našli, jestli si dobře vzpomínám, my jsme se hlásili na začátku tak mi psal, že bych chtěl dostat podrobný návod, jak pracovat se zakládací sedou, takže jsme o tom natočili video a možná, že ho někteří z vás viděli, jak za své pomocí tu profesionální zakládací sedu používat. Ten postup je tedy takový, že se vytvoří rovná vrstva zakládací malty, po jejím zavadnutí se začnou klást cihly. Cihly Poroterem 30T Profi, vatové cihly, se nevyrábějí tak, že by byly nějaké detailní cihly, nebo jak se jim správně říká, koncovky, tři čtvrtky. Já jsem prostě potřeboval tři čtvrtě té cihly, abych založil dobře ten roh. A to se nedělá, ale vy si tu tři čtvrtku vyrobíte. A tady bych jednoznačně se chtěl pochválit za doporučení, protože to, co jsme myslím udělali úplně nejlíp při této té druhé stavbě, je, že jsme si koupili profesionální pilu. Koupili jsme si aligátora na řezání cihel, elektrickou pilu. To bych doporučil úplně každému, kdo plánuje stavět cihel. Myslím, že na konci stavby můžete v pohodě prodat a poslat dál. My už vlastně máme vyzděno a stačil nám ten pilový list, který byl v té pile, nebylo potřeba ho vůbec měnit a investovat žádné další peníze. A opravdu je to něco úplně nesrovnatelně jiného, než když ty cihly jsme předtím řezali nějakou flexou obrovskou a, a pak je dořezávali ručně. Takže vyrobit si tři čtvrtě cihly, aby jsme mohli provést správné založení rohu, byla naprostá pohoda. Jakmile cihly říznete, vždycky je ošetříte tím, že vezmete vodu, štětec a všechnu tu špínu a prach, z nich smějete pryč. My jsme používali zdění pěnu na DryFix. A jedna taková obava, kterou jsme na začátku řešili, byla ta, jestli v případě, že bude hodně foukat, tak jestli vlastně to zdění na pěru bude možné, protože často se na své pomocí i v různých jiných diskuzích hovořilo o tom, že když budete zdít na pěnu, no tak to můžete jedině v případě, že nefouká, a když fouká, tak už zdění na pěnu nefunguje, protože vám to tu pěnu bude odfoukávat. My jsme si to vyzkoušeli několikrát a zjistili jsme, že když si dobře ty cihly předem navlhčíte, tak jak je to v návodu od porotermu, že opravdu máte tam tu štětku připravenou s vodou, navlhčíte cihly, nanesete housenku pěny a fouká normálně, tak to nelítá. Když fouká hodně, jakože opravdu nějaký nestandardní vítr, který hlásí i ve zprávách, tak to potom lítá a to pak máte v oblečení takovou úplně celý zapěnovaný a není to nic moc příjemného. Pro zakládání, protože si to každý chtěl samozřejmě vyzkoušet, chtěli vidět ty vatovky, chtěli jsme si vyzkoušet, jak se používá zakládací sada, tak jsme uspořádali samostatný workshop, na kterým jste buď vy, anebo vaši kolegové měli možnost si zakládání vyzkoušet na vlastní kůži. No a také jsme tam ukázali, že v případě, že používáte vatové cihly a zdíte na pěnu Dryfix, tak se používá takový speciální nástavec na pistoli pěnovou do tvaru Y, protože na Dryfix u vatovek se dávají čtyři housenky pěny a potom následně už u běžných cihel, neplněných cihel se ten nástavec sundá a používáte už pouze zase dvě housenky na obvodové a vnitřní nosné zdivo a jednu případně na příčky. Věc, která z důvodu toho oplocení pro nás nebyla úplně komfortní, bylo to, že jsme měli složené vlastně veškeré palety s cihlemi venku před domem a nebo někde v prostoru kolem desky, takže bylo potřeba je nosit, nosit dovnitř, což jednak teda bylo náročné a dost tu stavbu také zdržovalo. A další věc, se které jsem se stále ještě nepoučil, proto vás chci opět varovat, bylo to, že jsem si nekoupil pořádný lešení nějakou haky kosku pak na internetu to pořád vidím, za pět se prodává hakykoska, za tisíc korun k tomu koupíte kolečka a když vám to nikdo neukradne, tak to prostě musí být úplně super, že vás třeba na tom povezou vždycky. V mém případě je lešení potřeba zhruba od nějaké třetí řady cihel, už je potřeba, abych na něčem stál. Ti urostlí muži, kteří jsou na tom podobně jako já, tak určitě doporučuju investovat na začátku stavby, kde ještě nějaký peníze jsou, částku do toho, abyste si koupili profi lešení, ideálně pojízdné, abyste pak nemuseli provádět podobné experimenty jako my. Je to opravdu šíleně zdržující záležitost. Na samotném zdění už poté nic není. Očistíte cihly, uděláte si roh a podle provázku vyzdíte. To, co je ale fintafnil, je zakládání rohů. Když totiž používáte dryfix, zjíte na pěnu od porotermu, tak je v technických dokumentech napsáno, že jakmile vy tu cihlu uložíte do té pěny, tak už s ní nesmíte hýbat. Nebylo by jako dobrý potom s ní o půl metru někam šoupnout a zase šoupnout zpátky. A tak jsme řešili, jak to udělat nejefektivněji třeba v případě rohů. Aby opravdu jsme už jenom posadili na místo, ona byla přesně, my jsme nemuseli dělat žádné korekce. No a Krásně fungovalo, když my jsme si nejprve na sucho ten roh připravili, podle vodováhy si rohovku urovnali a pak ji vlastně jenom naklonili, umístili pod ní pěnu a roh byl připravený a mohli jsme si natáhnout provázek a začít zdít dál. Díky aligátoru jsme jakékoliv dořezy, opravdu i miniaturní plátky, prováděli s naprostou pohodou a lehkostí Protože jsme nechtěli nic podcenit, tak všechny detaily, všechna místa dořezu, která vznikala na té stavbě, tak jsme ošetřovali další pěnou. To už samozřejmě nebyl Dryfix pěna, ale standardní, obyčejná pěna na vyplňování mezer. A vyplatilo se nám koupit si na stavbu dvě pistole na pěnu. Na jedné jsme stále měli Dryfix, na druhé jsme měli pěnu na vyplňování mezer. A přiznám se tedy, že jsme vyzkoušeli několik druhů pistolí takové ty levné s plastovými komponenty, které jsou na jednu tubu, tak většinou. Pak ta pěna začne stříkat úplně všude okolo, jenom, ne, jenom ne ze předu. Pak jsme měli i nějaké dražší, ale pokud to stále funguje, pokud to poroten stále prodává, tak my jsme si koupili pěn, pistole od nich, ale za nějaké úplně perfektní rozumné peníze, možná pro nás. stále to asi 250, 300 nebo do 500 korun stála ta pistole, ale ta vydržela úplně celou stavbu jako jediná vlastně ze všech těch, které jsme testovali. Takže případně se na tom poptejte, jestli i ty pistole, oni k tomu dodávají, jestli si je můžete koupit. Protože jsme při zdění obvodového zdiva potřebovali si připravit následně prostor na zdění vnitřních nosnízdí, tak jsme zakomponovávali do toho obvodového zdiva kotvy. Jsou to originální nerezové kotvy které na stavbách jsou často nahrazovány obyčejným sádrokartonářským přímým závěsem, což mě dokonce jeden technik poradil, když jsem začínal stavět svůj první dům, abych to tak udělal, tak já jsem to pak všude takhle říkal, že se to takhle může dělat, že to takhle je dobrý. A pak mi teda bylo ale vysvětleno i v porovnání s tím přímým závěsem, proč to tak dobré není, protože on přesně uprostřed, kde vy ten pásek většinou ohnete po dobu stavby a pak ho vrátíte zpátky, tak ten sádrokartonářský přímý závěs tam má tolik výlisů, že to je to nejtenčí možné místo, které na něm je. A přes to je to místo, které by pak mělo držet tu stěnu, aby nevznikaly praskliny. Sice tedy o něco dražší, ale originální kotva nerezová pro připojování vnitřních zdí, jak nosných, tak příček. Pro vnitřní nosné stěny je potřeba dát dvě kotvy, je ideální, když je zabudujete už přímo při zdění. Potom pro vnitřní příčky jsme používali jednu kotvu, tu jsme si nepřipravovali při zdění, ale dodatečně jsme vlastně na hmoždinku ji zabudovali do stěny. Jedna a z věcí, která si myslím, že byla pro nás docela oříškem, bylo umístování překladů, protože jsme se snažili všechno si dělat pěkně sami, a standardně jsme na té stavbě byli třeba ve dvou, ve třech lidech. Ale v okamžiku, kdy nás čekal překlad, který měl jít do prostoru nad vjezd do garáže, tak jsme si, tak jako po té, co jsme ho zkusili nadzvednout, Usoudili, že by to nebylo úplně dobrý, a pozvali jsme pořádnou partu kluků, společně se kterými jsme tedy za jeden den vlastně dokázali všechny překlady umístit, i ten obrovitánský dlouhý, který tedy potom uvidíme. U překladů jsme věděli z jednoho videa, které jsme už natáčeli tuším, že se jmenovalo pět chyb při zdění, že je potřeba použít dostatečnou vrstvu teplně izolační malty pod tím překladem, že nesmí být na lepidle, nesmí být nedybože na pěně, ale musí být v maltovém loži. A nachystali jsme si tedy na cihly maltu, umístili jsme překlad a aby jsme měli jistotu, že ho máme ve správné výšce, tak jsme na každé straně překladu měli nachystanou cihlu, abychom pak mohli pomocí vodováhy si zkontrolovat, jestli ten překlad máme, máme v rovině a jestli je potřeba ho případně někde sklepnout dolů nebo někde přidat malty, aby jsme pak měli tu poslední řadu zdíva úplně, úplně dokonalou. Po umístění Čtyř překladů, znovu podotýkám, nedávali jsme žádnou tepelnou izolaci mezi překlady, a to proto, že ten dům má 28 cm polystyrenu okolo své obálky. Proto už žádná izolace není dávaná mezi překlady, ale všechno je to vlastně řešeno tou obálkou domu. Neberte to tedy jako návod, kontrolujte svůj projekt. Je velmi pravděpodobné, že izolaci mezi překlady mít budete. Nikdo vám volá, jestli něco potřebuje důležitýho? Následně jsme tedy po umístění překladu dozdělili tu poslední řadu cihel a v podstatě bylo všechno připraveno na to, aby jsme se mohli pustit do stropů. Tady na těch obrázcích vidíte prostor, kde jsou vynechaná okna, tohle konkrétně je garáž, takže tam je to hodně vysoko. Ostatní okna jsme, tuším, vynechávali někde v nějaké páté nebo šesté, šesté řadě u nás. A jednu věc, kterou jsme udělali jinak, jsou okna v kuchyni, které jsme vynechali ještě o jednu řadu výš aby nad pracovní deskou potom byl dostatek prostoru a nestalo se, že při otvírání okna budeme tam narážit třeba do baterie nebo do nějakého hrnku, který tam zrovna budete mít položený. Zvažte, zkontrolujte. Tam jsem viděl pána, jak na svoji manželku nebo partnerku, který mi říká, jsem ti to říkal, že to takhle máme udělat. Vůd. Ne, nebudeme. Tak teď to tady od ní slyšíš. Ano, udělali jsme to taky tak a myslím, že to je docela, docela dobrý nápad. Pojďme na stropy. Jedna z věcí, která se u stropu řeší, je čím je podepřít vlastně, Stavebníci, kteří mají les, používají podobné vzpěry. Stavebníci, kteří nemají les, jezdí do půjčovny, konkrétně u nás tedy půjčovna strojů a nářadí v deku. A tam jsme si nechali napočítat podle výkresu stropu a podle kladického plánu, který nám připravil Wienerberger, jaké vzpěry, v jakém počtu a kde by měly být umístěny. Takže nám poslali takovýhle plánek, řekli nám, kolik toho bude. No a nachystali nám výpis toho, co všechno budeme potřebovat si půjčit. My jsme s tím souhlasili, půjčili jsme si spěry, dovezli nám je na stavbu. Ještě předtím, než jsme umístili nosníky na zdivo, na obvodové a vnitřní nosné stěny, tak je potřeba rozmístit tyto podpěry, a to proto, že by nikdy neměli ty nosníky být položeny jenom na těch dvou stěnách, ale už opravdu od začátku měly být podepřeny. Je pravda, že statik, se kterým jsme často konzultovali stropy, Ivo Petrášek, tak ten, tak jako mezi řečí, když jsme měli vypnutý mikrofon, říkal, tak jako když by to bylo do třech metrů, tak si to tam klidně polož, ale nějaké větší světlosti otvoru už bych vidět nechtěl. Nosníky jsme umístovali jeřábem na zdivo, už jsme nechtěli nosit a tahat se s tím, ale současně bylo důležité ještě předtím na zdivo, na které ty nosníky budeme pokládat, umístit asfaltový pás. Nějakou, nějaký levný asfaltový pás, který koupíte ve stavebninách, měl by mít tloušku aspoň 3 nebo 4 mm, ten jsme přesně si nařezali na šířky vlastně cihel, respektive my jsme ho nařezali na 25 cm, což uvnitř je přesně šířka cihel, u toho obvodového zdiva to bez 5 cm byla štířka cihla, na těch 5 cm, kde nebyl asfaltový pás, jsme pak používali v rámci šalování stropů polystyren jako izolaci a tam je fajn, když pod ním ten pás nebyl umístěn. Důležité je, abyste si připravili ty stropní spěry tak, že uprostřed místnosti bude ten strop vlastně nadzvednutý, že tam bude v zepětí. Počítá se to jako jedna tří setina šířky místnosti, což na třech metrech dělá 1 cm Ten strop bude, když bude připravený, tak bude takhle prohlej, až ho budete betonovat, musí být taky takhle prohlej. Takže v žádném případě se nesmí stát, že až budete stahovat beton, že byste ho stáhli do roviny při betonování stropu, protože to byste ho přesně v prostředku té místnosti měli vlastně úplně nejtenčí. Vy musíte i tím betonem kopírovat pořád to vzepětí, které tady je. Ve spodním patře jsme používali strop poroterm bez Snad betonávkou, to jsou standardní vložky, na které přijde 6 cm betonu. A když jsme ho takhle měli připravený a nachystaný, tak přišly na řadu armatury, které bylo potřeba podle toho výkresu, který jsem vám ukazoval už na začátku, připravit třmínky, vyvázat a vlastně nachystat si, protože jsme neměli prostor po věncovky na té 30 tak si nachystat nějaké šalování, na základě kterého pak bude možné po obvodu toho domu zajistit, aby nám ten beton nevytekl, aby nám to tam pěkně všechno drželo. Detail třmínku, ohýbačka na třmínky. Taková, jako někdo říkal, že taková ani na Ukrajině se to neohýbá, když se tam přijel na tu stavbu podívat. Ohýbali jsme si to ručně, bavilo nás to, šlo to rychle, vyrobili jsme si pár roxorů, který jsme vlastně zatloukli jenom takhle do kusu trámku a pak ručně přes trubku, která nás byla, prováděli ohýbání roxorů. To, co teď následovalo bylo detailně tedy vyvázat všechny rohy, zkontrolovat věnce, připravit si šalování a v tomto případě se nám usvědčilo relativně dobře umístit si šalování na zdivo, dát před něj polystyren a pak připravenými otvory protáhnout drát a přivázali jsme ho k trámům, k těm nosníkům. Ale chybička, kterou jsme dělali, byla ta, že jsme používali poměrně tenký drát, myslím, že možná nějaké jeden, jeden a půl úplně si to teď z hlavy netuším. A znamenalo to, to že zase na mnoha místech se při betonování ten strop prostě takhle vyboulil a pak to bylo přesně to, jak chodili těli na těch workshopů, říkali, to oh, podívej se. Je, je. A nešetřit, koupit radši, když, jak to dělají ti statici, že statik navrhne průměr 2 a projektant, aby se pojistil, dá čtyři a, a, stavebník vidí čtyři a dá radši šest, tak asi stejným způsobem byste to mohli udělat a, a radši použít tedy ten drát o něco, o něco větší. Než bylo možné začít betonování, tak pod karisítě jsme si připravili takovéhle podložky distanční. Karisítě následně rozmístili po stropě a protože kdo mě bude rekuperace, tak jsme se ještě současně domluvili, že vyzkoušíme v rámci prvního stropu si nachystat vlastně už předem otvory pro rekuperaci. Takže jsme rozřezali některé vložky a vytvořili díry, kudy následně budou protažené trubky rekuperace. A u druhého stropu, o kterém se budeme tady společně bavit, také jsme se domluvili, že už takovou věc dělat nebudeme, že to zkusíme vyvrtat a porovnáme vlastně, co bylo jednodušší nebo co bylo horší. Před betonováním stropu je nesmírně důležité, aby ty vložky jste měli dokonale navlhčené. A současně jsem tady zmínil, že je potřeba kopírovat tu vrstvu betonu pořád stejnou, kopírovat ji s tím zepětím. Takže jsme si vytvořili takovou, takovou pomůcku z kusu karisítě, kdy jsme si uřízli přesně 6 cm dlouhý konec drátu, nad kterým vlastně v té kary síti pak byl zase takto vodorovně další drát a to byl náš měřič betonu. Vždycky jsme zapíchli do betonu, zatočili si a věděli jsme, jestli tam je těch 6 cm nebo není a pak jsme jenom stahovali, stahovali ten beton. Tak to byl takový přípravek, který jsme si tady nachystali. No a za ne jeden den, protože zde máme rozdíl v ve výšce betonu, strop nad garáží je o jednu řadu zdiva níž než potom strop v domě, tak v podstatě za nějaké dva nebo tři dny jsme provedli vybetonování, opět jsme si připravili takový suprácký přípravek na rovnání betonu, KG trubka, nějaký latě, vodováha, zacpali jsme ty díry z boku a jednoduchým pohybem jsme provedli srovnání betonu. deto, to, když jsme zjistili, jak na té garáži to jde hezky, tak pak jsme si řekli, že v rámci domu to uděláme tak, že zvětšíme délku KG trubky z metru na dva. A to už pak teda rozhodně vůbec nešlo, tak snadno, aspoň mě. Takže bych doporučil, pokud něco podobného plánujete, zůstaňte u toho metru. Nakonec ve finále to vlastně bude, bude lehčí a jednodušší. No a po vyzrání betonu, po vybetonování, pak probíhalo kropení a následně jsme mohli začít v druhém patře. A protože my tady máme různé typy stropů, tak já bych poprosil teď, jestli by mohl pan Daniel Uskokovič ze společnosti Wienerberger sem přijít a já bych se ho chtěl zeptat, které stropy se dneska prodávají více, jestli jsme si vybrali ten správný a současně také na ty vatovky. Přátelé, poprosím, potlesk pro Daniela. Danieli, dobrý den, tady máte mikrofon. Dobrý den, Pavle. Pojďme si sednout. Teď jsme se dívali konkrétně na strop. Mě by zajímalo, protože tady jsme používali standardní strop bez snad betonávkou, mě se to pořád motá, já už ten druhý vidím jako ten, ten lepší. Ale pak jsme používali ještě jeden, ke kterému se dostanou, kde už se žádný beton nahoru dávat nemusel na ty vložky. Co dneska stavebníci volí častěji? Uh. Děkuji za pozvání, Pavle. Nicméně k vaší otázce. První se začal vyrábět strop s nadbetonávkou a strop bez nadbetonávky je záležitost vlastně jednoho roku. Takže pokud se mohu podívat do prodejních statistik, tak strop bez nadbetonávky samozřejmě jeho se prodává méně. Ale proč jsme ho začali vyrábět? Protože je to strop velmi jednoduchý a do přístupu, kde vám nemůže přijet mix, vy si ho vlastně zalejete v úvozovkách i maltou z míchačky. Takže je to strop pro své pomoc. A to byl i cíl, proč jsme tenhle ten strop vlastně začali dělat. Je to strop pro své pomoc velmi jednoduchý a tudíž i levnější. Daniel, děkuji, že jste pro nás tento strop vyrobili. Až zase pro nás něco vyrobíte, dejte vědět. Zmínil jsem i vatovky v úvodu zdění, které tady provádíme. Jak velký třeba podíl tvoří dneska vatovky při realizaci domů? Já jsem se nedávno díval do statistik, protože z hlediska poptávek a zájmu je o vatové cihly zvýšená poptávka. A když jsem viděl ty prodejní statistiky, tak ze všech našich produktů se prodávají zhruba v 10 procentech. Já jsem si říkal, to je poměrně málo. No ale pak jsem si vlastně odfiltroval vnitřní stěny, akustické cihly a podobně, protože vatová cihla se používá pouze na obvodové stěny. A pokud vezmeme ten nejčastější rozměr u vašeho domu, vlastně rozměr 30 a 38, tak je to určitě nadpoloviční většina v tomto druhu zdiva. A současně platí i zdění na pěnu, něco, něco podobného. Je to také nadpoloviční většina? Ale tam je to ještě více, protože pouze zdění na Maltu se provádí a doporučujeme ho v cihlách akustických, což je zhruba 30%. A ty ostatní výrobky, těch 70%, se prodávají broušené. No a z těch 70% je zhruba polovina na pěnu Dryfix a zhruba polovina na to tenkovrstvé lepidlo neboli tenkovrstvou Maltu. Když bych se chtěl podívat na ty věci naživo, protože tady sledujeme realizaci, vy to tady máte na stánku všechno nachystané? Ano, teď zrovna jedna prezentace na stánku proběhla, nicméně další prezentace je ve dvě hodiny, kdy děláme ukázku, praktickou ukázku zdění. Máte tam možnost vidět vlastně zakládání. První vrstva z tloušky 30 cm z cihly porotem 30T a na to následně tlouška 38 cm a vytvoří se tam tento sokl konce máme ještě připravenou jednu věc. Snažíme se, abyste viděli, jak se do těch cihel drážkuje, to znamená instalace, jak se provádí. Takže tam provádíme i samotné drážkování do těch výrobků. Já, Danieli, moc děkuji a nalákal jste mě možná takže bych to tady zabolil, šel bych se tam podívat. Ještě děkuju. Děkuji. Potles pro Daniela, prosím. Mějte se pěkně. Tak vatovky i pěnu tedy používáme tak jako nadpoloviční většina. Jsem rád, že jsme v té nadpoloviční většině. A pojďme se podívat na druhé patro. V druhém patře postup zdění úplně stejný. Zakládání zdění na pěnu. Připravili jsme si v rámci zdění už tedy to, že nebudeme nosit cihly, ale pozvali jsme vždycky jeřáb, takže jsme si do toho druhého patra nechali cihly nanosit a navozit jeřábem. Založení jsme provedli sami pro vnitřní nosné zdivo, pro obvodové jsme v tom druhém patře zase využili služeb techniků. Opět umístili překlady stejným principem, který jsem zmínil tady v úvodu. Důležité, jakmile je umístíme, nezapomenout zafixovat je drátem, aby nedošlo k tomu, že na někoho nedej bože ten překlad spadne. No a bylo potřeba po kompletním vyzdění se zase dostat vlastně k té části se stropy. A tak, jak už tady zmínil Daniel, tak stropy v tomto případě byly trošku jiné. Jedná se o poroterm my jako BN. To BN znamená bez nadbetonávky. A jsou to vložky, které vidíte vpravo tady na tom obrázku. To je právě ten Ivo Petrášek statik, kterého jsem zmiňoval. Je to vložka, která je výrazně vyšší než ty standardní, které jsme používali v předchozím patře. A jsou to vložky, nad které už nejde žádný beton, ale vždycky jde jenom mezi ty vložky. Ty vložky sami o sobě jsou nosné, takže když je rozmístíte po stropě, tak po nich můžete úplně v pohodě chodit. U těch prvních, u stropu v prvním nadzemním podlaží, tam by bylo správné, tak jak jsme na to byli upozorněni, kdyby jsme chtěli po těch vložkách chodit, tak ideálně mít nějakou podlážku nebo OSB desku, aby jsme nešlapali na samostatné vložky. U těch bez nadbetonávky, které jsme použili v druhém patře, už je jedno, jak se po nich budete pohybovat, protože ty vás v pohodě unesou. Strop bez nadbetonávky byla věc, kterou chtěli vidět i své pomocní stavebníci, proto opět přijeli se podívat také na workshop. Takže tuším, že jsme tam dělali nějakou soutěž, za jak dlouho se mě a kolegům, se kterými jsme tam pracovali, podaří umístit vložky nad jednu místnost, což bylo asi 15 minut nebo 20. A je tedy pravda, a teď už to můžu prásknout, když už Daniel tady není, že ty vložky bez nadbetonávky jsou výrazně těžší v hmotnosti než ty vložky standardní, nad které jde beton. Ale je to samozřejmě dáno tím, že toho materiálu je tam mnohem více a ty vložky jsou sami o sobě nosné. Jeden oříšek, který jsme měli při podpírání nosníků v tom druhém stropě, byl prostor haly toho domu, kde vlastně bude později schodiště, protože tam nestačily ty standardní vzpěry, na které jsme zvyklí, ale bylo potřeba udělat vzpěru přes dvě místnosti. A tohle, když jsme tam s klukama dávali a připravovali, tak to byla docela sranda. A zaznělo u toho mnoho z prostých slov. Dokonce jsem se naučil i nějaká nová, která jsem ještě předtím nepoužil, v čemž je ta stavba taky docela zajímavá, tam se poměrně, poměrně dost nadává. Jakmile jsme měli nachystané nosníky a rozmístěné vložky, tak bylo potřeba se zase věnovat armatuře. K tomu jsme měli připravené výkresy, v tomto případě dokonce i od Wienerbergu ještě detailně zpracované. K úrazům na stavbě v našem případě samozřejmě nedocházelo nikdy. A když na nich došlo, tak se to stalo někde mimo, ale kluci chtěli chodit pomáhat dál, takže s tou rukou opravdu si jako zranil někde při fotbale. Znovu naohýbat třmínky a připravit si kompletně tedy Šalování okolo druhého stropu, no a pak jsme se mohli pustit do betonáže. Při té betonáži jsem nejdřív používal dlouhou stahovací lať a myslel jsem si, že tedy vylejeme pumpou beton někde mezi ty vložky, pak ho stáhneme. Ta se nakonec ukázala jako úplně nadbytečná a vlastně úplně nejjednodušší a nejrychlejší pak bylo používat nějaký kus prkna, jenom šířku třeba přes dvě vložky, protože se s ním krásně manipulovalo a ten beton stáhnout ideálně tak nějak co, co možná nejrychleji a pak vlastně už hladítkem jenom dorovnat. Aby ta vrstva betonu byla nějak příjemná, příjemná, hezká, hladká. Takhle vypadá vybetonovaný strop v druhém nadzemním podlaží, tedy strop bez nadbetonávky. A jedna věc, která nás čekala ještě po jeho dokončení, bylo vlastně udělat znovu řadu cihel v prostoru půdy. To jsou cihly T-Profy cihly vatové a na ně potom byl umístěný věnec. Takže nás po dvou patrech čekalo znovu zase zakládání, opět uvístěvání cihel, tentokrát vatových a potom už finální vytvoření věnce, na který přišly pozednice. Pojďme si teď schrnout, kolik to stálo peněz, jak dlouho to celé trvalo a pak by bylo fér se podívat na Komín, protože věc, kterou jsme rovnou prováděli na těch fotkách, některých to tam bylo vidět, při přípravě stropu byly vždycky komíny, neboť máme pocit, že je ideální si komín připravit už, když vytváříte stropy a nemusíte šalovat žádný otvor dodatečně a máte jistotu, že se tam tím komínem trefíte. Tomu se budeme věnovat, ale teď pojďme k času. Tři dny hydroizolace, pěnové sklo a zakládání prvního nadzemního podlaží. Asi 14 dnů zdění obvodových a nosných zdí. V prvním patře k tomu překlady. Následně 30 dnů strop, včetně nějaké technologické přestávky. A pak jsme opět se věnovali druhému nadzemnímu podlaží a překladům. Stejný počet dnů strop bez nadbetonávky, když vezmu kompletního přípravu i odpočívání a pak založení půdy a vybetonování věnce když stavím své pomocí a budu jezdit jenom třeba o víkendech nebo plus minus si vyčlením nějaký den v týdnu, tak samozřejmě to, že je to tady 30 dnů, neznamená měsíc, ale bude to, bude to trošku delší část. Cenově, pokud sečteme všechny náklady, tady je máme krásně zobrazené, tak se dostáváme na nějakých 550 tisíc, které nechci, aby vás vyděsili, je to opět tedy zase obrovský dům a obrovské množství kamionů cihel, ale myslím si, že je férové ukazovat to tak, jak to bylo, takže tohle je finální částka.